Věřím tomu, že voliči mandát senátora pro tento obvod potvrdí pro mě. A já uplatním svůj politický vliv, který v této chvíli mám ve vazbě na vládu České republiky, na ministerstva, k tomu, abychom podpořili na Zlínsku zaměstnavatele, což jsou malé a střední firmy, ale také nemocnice, univerzita a další. A je potřeba také řešit takovou záležitost, jako je R49, ale také její návaznosti, propojení od Německa až po Ukrajinu. A tam bude potřeba také napnout všechny síly. Já věřím tomu, že občané zvolí budoucnost.